Připravme se na Velký pátek, na odpolední obřady a noční křížovou cestu v hudebně dramatickém díle skladatele a varhaníka Zdeňka Pololáníka s texty sochaře Karla Stárníka. Vězeň řekl, že je kněz. Dílo netradičně propojuje lidské dějiny a přítomnost Krista v nich, které se stává i svědectvím o stálé bolesti spasitele kvůli zlu v nynějším světě. Na Noé 5 minut popolední.